Takže dámy a pánové, dobrý den. Já jsem Martin Škoda a se svým kolegou Vojtěchem Faltusem jsme si pro vás připravili prezentaci na geniální dítě versus šprt. Ještě bych předem rád upozornil, že tato prezentace nemá nikoho povyšovat ani zesměšnit a je možné, že někdo během prezentace v publiku bude uražen. Takže asi můžeme pokračovat. Vojto, předávám ti slovo. Takže nyní si definujeme šprta. Definovat šprta je velice složité a proto jsme se rozhodli využít definici, jak ho bere většinová společnost. Proto jsme se rozhodli definovat šprta jako člověka, který se hodně učí, naspaměť informace není kreativní moc a je často odmítaný a učitelé ho často a naopak dávají za příklad ostatním, aby byli jako on, ale mezi žáky ostatními nebývá moc často přijíván. Tak pokud se koukneme na definici genia, tak je to vlastně člověk, který je v něčem extrémně dobrý. Z pohledu inteligence se to bere nad 160 IQ a záleží taky na typu člověka, protože nikdo není stejný, když se na to tak podíváme. Tak vlastně, tak ten člověk může mít odlišné chování ve společnosti, že třeba ho zajímají prostě jiné věci než ostatní, takže může být často nepochopen, ale nebo se taky může adaptovat na tu společnost, záleží na něm. A teoreticky můžete jí o šprtovi říct, že je geniální v tom, že se vlastně dokáže dobře učit a zapamatovat si ty věci na spaměť. A ještě bych vám řekl jeden citát, který řekl Albert Einstein, že pokud budete soudit rybu podle toho, jak umí vyšplhat na strom, tak si bude celý život myslet, že je blbá. Což je prostě pravda. Tak, dál tady máme rozdíly. A tady hlavní rozdíly jsou v chování a v inteligenci. S tím, že u inteligence by inteligence génia měla být vyšší, ale i tak je napsáno, tak může šprt být génius. Samozřejmě to není vždy, ale stát se to může, je to ne moc pravděpodobné, ale je to možné. A dále chování ve společnosti, tam to záleží často na určitých lidech, šprty většinou ve společnosti na to nejsou moc dobře a u génia záleží na jednotlivých případech, ale může na tom být výrazně lépe. Takže co se týče života, tak bych mluvil o úspěchu, protože geniální lidé jsou velmi kreativní, tak můžou většinou uspět s nějakým svým vlastním nápadem. Zatímco ten šprt, když to tak řeknu, je spíš pracovitý člověk, takže se k tomu úspěchu spíš dopracuje svojí pilností a tvrdou prací. A spíš je to teda, že ten šprt povede ten průměrný život, zatímco genius buď uspěje se svým nápadem, nebo neuspěje a má to potom těžký. A potom, proč chcete mít za kamaráda génia? Protože prostě vám může vysvětlit něco, když to nechápete, může s ním být zábava, záleží zase na člověku a ještě pokud teda, v čem se vyplatí mít kamaráda šprta, co se týče teda té školy, tak ví vždycky, kdy se píše jaký test, má hotový domácí úkoly, můžete opisovat při testech a v té škole vám to může dobře pomoct. Tak dále tady máme, co mají společného. Tak rozhodně jejich život není jednoduchý a často bývají nepochopení nebo odsuzováni. To je vlastně jejich největší problém a může jim to způsobit i psychické problémy. A svým způsobem mají oba dva velký potenciál, protože můžou využít své schopnosti k tomu, aby uspěli. A dále mám teda na vás ještě otázku. Kdo z vás se cítí jako geniální dítě? Tak bych vám rád řekl takovou nemilou zprávu, že první stupeň debility je pocit geniality. A pokud chcete ještě teda se podívat na zajímavosti, tak uvádí se, že Albert Einstein měl od 160 do 200 IQ, přesně se to neví. Potom, že člověk s nejvyšším IQ studoval na Harvardu již v 11 letech a uměl 40 jazyků. A ještě, že nad 135 IQ má jeden ze 100 lidí a nad 160 jeden z 25 tisíců. A to je za mě všechno a my děkujeme za pozornost a to je konec.